No, jak jsme slyšeli v úvodní písni, tak naším hostem je autentický interpret amerických, německých, českých, jazzových a swingových songů meziválečného období minulého století. Herec, ale řekla bych, že v posledních letech hlavně více režisér, nejen oper. Ondřej Havelka, vám přeju hezké dopoledne. Dobrý den. Já vám, Ondřej, než vůbec položím nějakou otázku a než se zapovídáme, já vlastně vám musím říct svůj pocit. Teď znovu autentický pocit, teda když jsme u té autentičnosti. Ono to opravdu člověka nějak vyladí, uklidní, opravdu někam přenese. Ani ne do minulosti. Někam do nějakého stavu uvnitř. Takového jako příjemného na to povídání. Mě teda. Já jsem byl taky docela potěšen touto nahrávkou, protože takhle, já jsem totiž milý rozhlasový posluchači zakázal Tereze, aby jsme mluvili o minulosti, abychom probírali taková ta kurikula, víte, a tak dále. Tady v tomto případě bych teda udělal lehkou výjimku. Sám sebe popřete hned v úvodu. Výborně, pojďte na to. Protože já na ty léta s originálním pražským synkopickým orchestrem vzpomínám velmi rád a s velkou vděčností, protože spolupráce s Pavlem Klikarem byla úžasná, samozřejmě složitá, ale všechno, co jsem se potřeboval v životě naučit k této profesi, jsem se vlastně naučil spoluprací právě s Pavlem Klikarem, kapelníkem Opsa, a musím říct, že ta kapela fakt hrála hezky, krásně, výborně, bych řekl. Já teda snad doufám, že moji Melody Makers taky nehrajou špatně, ale ten synkopáč byl famózní, takže to je celý a už dost o minulosti. Ne, jo? Také v ní nechci setrvávat, nebo pouze tak, že se nám hodí pro přítomnost, což vlastně ale ta píseň totiž v sobě taky má. To je druhá věc, která mě napadla, že jak se vlastně nic nezměnilo. Jak se vlastně zpívalo jen pro ten dnešní den a dneska jsou to ty psychologické učebnice vývoje osobnosti, žijí tady a teď. Ne, to je skoro to samé. Ano. No, osud té písně je strašně zajímavý, protože samozřejmě my to vnímáme, tu písničku, a vlastně jsme ji vnímali už tehdy, protože ta nahrávka je docela stará, díky těm filmům Pro pamětníky jako takovou nostalgickou vzpomínku, ale docela byla taková zajímavá situace, kdy já jsem se setkal při příležitosti křtu jedné naší desky s panem Benešem. Ladislav Beneš právě mi vyprávěl o tom, že oni tu písničku měli taky rádi, už za protektorátu, ale vnímali ji úplně jinak, protože oni skutečně to vnímali tak, že ano, jen pro ten dnešní den musíme žít, protože nikdo neví, co bude zítra, a samozřejmě ta tíha té doby a ta nervozita, jestli přežijeme nebo nepřežijeme a jak to bude prostě zítra, to bylo jaksi v těch lidech velmi jaksi traumatizující. Takže pan Beneš říkal, že jednoznačně oni to vnímali jako, že ano, žijeme teď, protože zítra už nemusíme být. No tak vlastně je vždycky, jenom to člověk v jisté právě stabilitě a jistotě neuvědomuje, až když je to se tím zatřese, jako opravdu zvenku, což je tu velká paralela s tou současností. To není vůbec minulost, myslím, že to je teda jako významně aktuální pocit. Máte ho taky vnitře, řekněme, otřáslo to určitým přirozeným pocitem jistoty, který člověk má, třeba i orchestrem a tak? Ano, tak ta doba je samozřejmě složitá. My jsme s kapelou vlastně hráli pouze loni pár koncertů těch letních open air, ale de facto nehrajeme od toho března víc než rok, že jo. No, teď jsme si teda zahráli v neděli jsme streamovali přímo z Plzně na dnech slavnostech svobody v Plzni, že jo, což je teda akce nádherná a každoroční, bohužel letos teda byla pouze online. Nicméně jsme samozřejmě s láskou přijali to pozvání a zahráli jsme si tam bez diváků, jenom na kamery, takový streamovaný hodinový koncert, a bylo to hezký zážitek po tolika měsících toho abstinování. Mě teď napadla taková hudebně nevzdělaná otázka, a tak mi odpuste, ale vlastně tak detailně to neznám, to období a to všechno. Mluvili jsme, že děláte americké, německé, české,
věci nejčastěji. To se tam z francouzštiny nic neobjevuje, to v té době jako nebylo třeba tak silné, tak mocné. To se omlouvám, já fakt teď nevím, a to jsem francouzštinář skoro od narození. No, já teda musím trošku zase vás opravit, blbý slovo opravit. Ne, já ty německé věci děláme opravdu velmi sporadicky a velmi zřídka. Jako objevují vlastně, se. Vlastně pouze, když hrajeme v Německu, tak jako takovou zvláštní pozornost třeba zahrajeme jednu, maximálně dvě věci pro německé publikum. A tak to vlastně bylo i, když jsme hráli ve Francii, protože tehdy se mě podařilo, ačkoliv teda vůbec neumím francouzsky a je to teda, jsou to zvuky, které neumím vydávat příliš, tak se mně podařilo si nacvičit francouzskou verzi písně Tornerai. Tornerai, da-di-da-da-da-di-da-da-da-da, že to je taková, to byl takový mezinárodní hit, všichni to hráli, R.A. Dvorský to zpíval taky, že jo, věřím vám, zpíval, že jo, a tak dále. No takže J'attendrai se to jmenovalo ve francouzsku. A to se mě podařilo teda nacvičit. I když jsem vůbec nevěděl, o čem zpívám, tak ty zvuky se mě podařilo osvojit. Takže s tou francouzštinou jenom jednou jsem takto koketoval a ty německé písně skoro nehrajem. No a tak jako vím, že se tam objevily a ta francouzština mě vlastně zaujala. A teď k té mé otázce, která není úplně míněna na dobu covidovou. Jo? Teď to myslím vůbec jako současně, je to jenom moje ženská představivost, když se člověk pohybuje celý život v tom, v čem vy, to znamená i v oblečení, ve stylu, v hudbě, to nemůže do člověka nevstoupit tím, jak hodně to dělá. A prostupovat ho nějak. Nepřipadá si potom vůbec jako v realitě, trošku jako Alenka v Říši divu, jak když ho sem odněkud opravdu šoupli, jako dokážete to buď oddělit, anebo prolnout? No, já se snažím to prolnout, ale nedělal bych si zase velké iluze, jo. Ale fakt je, že jeden můj kolega, shodou okolností kapelník Juraj Bartoš, našeho bandu, tak ten je skutečně takovej, že i v civilu chodí v těch dobových oblecích a všechno vlastně má stylizováno, i ten prostě ten svůj vnější exteriér má stylizován do té doby, takže to je pozoruhodné, já takový nejsem. Já si myslím, že pro mě to je prostě hra, kterou sdílím s kapelou na jevišti a vlastně iniciuju ji na tom jevišti, to znamená, a my se skutečně oblékáme do těch dobových kostýmů, češeme si ty hlavy, aby jsme působili jako z té doby, ale pro mě je to fakt jako hra trošku na tu hru. Samozřejmě ty inspirace jsou reálné, že jo? Já jsem se snažil vždycky tou dobou zabývat jaksi komplexně, abych věděl ty souvislosti nejen hudební, ale i společenské, kulturní a tak dále, takže já to v sobě, řekl bych, opravdu mám docela jsou hluboko zakódováno, ale v civilu myslím, nežiju ten život meziválečného období. Ano. Je to vlastně do jisté míry vlastně role herecká, byť úplně kontinuální, ano. Prohlubující se, ale asi blízká, ale role. Prostě role, pořád. Role je to, no. Já jsem tu Alenku v Říši divu neřekla jen tak náhodou, ale já si to nechám po této skladbě. A ta se vám, myslím, bude moc líbit. Je tady pro vás Raduza? No, to já miluju Raduzu. A myslím, že naše i pro mě oblíbená píseň Nebe, peklo, ráj. Jsem si úplně jistá, že tuhle píseň si užil, stejně jako já. A doufám, že i hodně posluchačů, hudebník, režisér a zpěvák Ondřej Havelka. Mám pravdu, užil? No, říkám, že já si velice vážím Raduzi. Je úžasná. Já si myslím, že to je skutečně zpívající básnířka a ty věci jsou nádherné a je strašně pilná a taky mě hrozně baví, jak je vlastně přirozená, jak se strašně přirozeně chová ke své profesi a k tomu, co dělá. Je to skutečně velká osobnost, které si moc vážím. To znamená, mám si to představit i třeba, že když je její koncert a vy zrovna nehrajete, máte volno, že jdete na koncert? Takhle nebo si spíš pouštíte doma, jaký jste typ? I to. Musím říct, že kdysi moje dcera Rozálie se velice zamilovala do Raduzy taky a vlastně inspirována jí začala hrát na harmoniku a to vlastně jí drží dodnes. Takže zkrátka Raduza ovlivnila chod naší rodiny velmi zásadně. No, chodili jsme na koncerty a
teď musím říct, že nečekaně jsem měl v posledních měsících nějak volno. Ano. Takže jsem zachytil i její streamovaný koncert na internetu, který byl velice milej. A po dlouhé době jsem vlastně zase viděl živě, byť jenom tedy prostřednictvím televizní obrazovky. Já jsem si u té písně právě představovala, že mám chuť se zeptat ještě na jednu věc, už trošku od toho odcházející, ale nevím, jestli není profesně intimní, je profesně zaměřená, ale já to totiž znám z jeviště, znám to odsud. Prostě chvíli člověk najednou cítí takovou blaženost v té profesi, najednou, nevím, u textu, u nějaké modulace, u nějakého akordu, v různých situacích. Kdy vy cítíte ráj při své práci? Jste jako v ráji, ale taková ta úplná chvíle, víte, ty nirvánky. V práci? No, kdykoliv, jo. Když vystupujete, pracujete, ať už teda jako ředitel, jestli to je pro vaše druhé, nebo když vy vystupujete, to já nevím, děláte toho hodně. Ředitel. To je trošku sradovní. No, já jsem frontman totiž, jste. No ne, tak já frontman nemám vůbec rád, ale ředitel je, já jsem totiž, že artistic director je prostě umělecký vedoucí, že jo, jako se to překládá, ale já vždycky to vedoucí, jako mám pocit, že to je vedoucí samoobsluhy, no. Takže říkám, že to překládám teda otrocky, jako že jsem umělecký ředitel orchestru, tak to bych jenom tak trošku bagatelizoval. No, já si myslím, že jsou to ty chvíle právě na jevišti, když ta kapela hraje krásně, žhavě, rytmicky, čistě a já cítím na tom publiku, že jede s náma a že se baví a že se tak jako usmívá vlastně v tom sále, tak to je strašně jako milý pocit, že když, no a samozřejmě člověk má to představení nebo ten koncert určitým způsobem připravený, že jo, pod kontrolou a teď my jako jedeme některé věci nacvičený s kapelou, ale někde jsou tam veliký jaksi prostory pro improvizaci a když se právě začne ta improvizace dařit a lidi reagujou, tak je to vlastně ta zpětná vazba je strašně jaksi nabíjející a úžasná a v tu chvíli teda skutečně má člověk takové stavy, kdy ta radost ho velice jaksi zachvátí. Jak je to vlastně možná nepřipravené, jak se to zrodí a najednou to je. Možná i taková věc, taky nečekaná, která vám přišla do života. A nevím, jaké míry vám udělala radost nebo ne, ale týká se to hit-hitu. Směřu k hit-hitu. Já totiž jsem viděla váš rozhovor v interview ČT24, tuším. A co je podstatné, že vy jste to sděloval, byla to zajímavá informace, já jsem to hltala s takovým velmi pochopitelným, ale nepřehlednutelným jako uzarděním trochu ten hit-hit, tak jste sklopil oči, až jste se začervenal. Bylo to pro vás tak trošku jako zvláštní do těch vod vstoupit? Je to příliš moderní? No, to, že to je moderní, to bych... Já jsem si vždycky říkal, že musíme být samostatní a soběstační a vlastně do té koronavirové pandemie jsme byli, jo, a všechny desky, které vlastně, nebo alba, která jsme natočili v poslední době, jsme si vydávali sami a ve vlastní režii jsme je vyráběli, protože jsme prostě hráli a tím pádem jsme si na to mohli vydělat, jo. Teď je situace jiná a my jsme se rozhodli po tom roce, kdy kapela stojí a vlastně víc než roce a je to samozřejmě velice jako svízelná situace, protože ta kapela vlastně je založená především na té souhře, na té spolupráci, že my tam máme výborný muzikanty, ale to, co dělá kapelu, je to soužití a ta souhra, to napojení se vzájemné na sebe, takže to teď vlastně nebylo, tak my jsme se rozhodli, že to nějakým způsobem restartujeme a že tedy natočíme desku, jenomže samozřejmě jsme na ní neměli, tak já jsem se uchýlil k tomu hit-hitu a měl jsem teda takový trošku jako zábrany, ale nakonec se ukázalo, že to je naprosto regulární záležitost, protože zkrátka princip, takový základní princip té platformy je, že si posluchači vlastně předplatí to CD, i když ještě není, takže oni vlastně čekají teď na to, až to natočíme, vydáme a pošleme jim to, protože už si to zaplatili, že jo. No a my vlastně z těch vybraných peněz můžeme jak si to uskutečnit celé, takže myslím si, že to je celkem, jaksi, nebo ne celkem, ale zcela jistě velice férová
záležitost a já jsem rád, že byli jsme teda neuvěřitelně potěšení a šťastní, že lidi tak jako krásně zareagovali a že vlastně jsme vybrali ty peníze a vlastně za 14 dní začínáme točit, takže se to už děje. Myslím, že nikoho z posluchačů nepřekvapilo, když jsme hráli samozřejmě konkrétně pana Ondřeje Havelku, našeho hosta, nebo Radu Zuzas, ale možná se někdo pozastavil v playlistu nad tou Lucí, ale já úplně ne, Ondřej, protože jsem někde zaslechla, ale fakt je to velmi okrajová informace, Vále tma, že jste chtěl být rockový muzikant, tak máme ji tady, protože je tam kus vaší rockové duše? No, to je špatná informace. Ne, tak tuhle píseň jsem si nevybral, ale samozřejmě David Koller a tuším, že to byla Lenka Dusilová, že ano, ty jsou jako skvělý samozřejmě, to jsou velké osobnosti. No, já jsem, a tu se zase vracíme do minulosti, ne? No. Ne, tak ano. No dobře, tak stručně, ano, vyrostl jsem na Big Beatu a chtěl jsem být rockovým kytaristou a zpěvákem, leč se to naštěstí nepodařilo. No, tak to je celé a včas jsem byl jaksi odkloněn od toho Big Beatu vlastně k tomu jazzu a ke swingu a k té staré době. No, takže myslím si, že pak se už moje cesta začala ubírat tím správným směrem. No, a to nebojte se, bylo všecko z minulosti jenom v návaznosti na Luci a jejich sen a nebudu se ptát ani na vaše sny, no a pak půjdem zpátky k tomu jakoby teda hit-hitu, ale hlavně k tomu CDčku samozřejmě, nebo novému albu, tedy bych to řekla dobře. Já jsem se díval na ten hit-hit, tak jinak už je to uzavřené a mě nejvíc pobavilo, nevím, jestli jste se díval dneska, ale že jste nazbírali 174%. Jako, no že jste to přeťápli a to je výborný. To je fantastický, protože samozřejmě tím pádem splníme velké přání mnoha těch uchazečů a přispěvatelů, že vydáme také vinyl, což jsme v poslední době měli zvykem, ale samozřejmě je to zase další jaksi nákladná věc. No a snad se podaří i teda natočit klip, takže jsme opravdu velice potěšeni. No. Tak jak říkám, už ten proces je zahájen a už jsme začali zkoušet a za 14 dní začínáme točit. No pojďme tedy vlastně k tomu albu. Jaký klíč jste zvolili? Vlastně já nevím, nové aranže starších hitů nebo úplně nějaké novinky třeba, nebo jak to tam? No tak my jsme vlastně my se tak jako lehce těmi 30. lety a počátkem 40. let posunujeme stále blíže a blíže současnosti a vlastně v našem minulém nebo aktuálním programu jsme vlastně hráli swing nylonového věku. Že to jsou ta první tři poválečná léta po druhé světové válce, že, která byla asi velice opojná a hlavně pro ty swingaře byla strašně jaksi příznivá, protože v té době od roku 45 do roku 48 skutečně ten český swing dosáhl svého vrcholu, jo, vrcholné úrovně a některé ty kapely, zvláště ta Vlachová nebo Habartová nebo Emil Ludvík už nehrál v té době. No zkrátka tyhle ty kapely dosáhly jako skutečně skvělé úrovně, hrály výborně, takže my jsme vlastně si řekli, že bychom tenhle ten repertoár především měli natočit, tak to bude takové gro té nové desky. Možná tam budou i nějaké odbočky do starších jaksi záležitostí, ale především to bude swing z toho období. Než si pustíme Jiřího Suchého, tu máme pro vás tuhle krásu, tak jenom má to nějaký název vaše album? Zvolili jste? Já si myslím, že se to bude jmenovat Swing nylonového věku. Hit Jiřího Suchého, ano. Nejen pro Ondřeje Havelku, našeho hosta. Já snad neznám nikoho, kdo by prostě toho Jiřího Suchého nemiloval z hudebníku textařů. No já musím říct, že vlastně ještě před tím obdobím Big Beatovým vlastně jsem vyrůstal na Semaforu, že jo, na jejich písničkách, takže to byla jako životodárná míza, ty jejich věci a musím říct, že vlastně ty ohlasy toho jazzu v té tvorbě Šlitrově byly strašně sympatický a milý a hravý, že jo, to je skvělý, no. To je vlastně asi podobnost přece s tím jazzem a swingem, i to, co vy děláte, to má přece obrovskou jako nadsázku, hravou
zoufalost, radost. Tam bylo taky krásný, tam bylo taky to rozladěný piano krásný, že jo. Co, že by se měl říct schválně, jako správně by se měl říct preparované. Aha, preparované znamená rozladěné. No, že tak schválně, ono se různě, upravovali klavíry, že jo, a různě se preparovali, ale já si vzpomínám, že když jsem byl právě v takovém teenagerovském věku, tak jsem si takto preparoval klavír, že jsem protože většinou, že jo, na tom klavíru, v tom diskantu jsou tři struny, že jo, na jedné klávese. Já jsem vždycky tu jednu dal vejš, tu druhou níž, tu nechal, tu prostřední nechal, takže to bylo přesně takhle rozladěný. Jsi tak jako disladič, jako, nebo no, rozladič jste byl. Ano, a strašně mi to bavilo a potom, když přišel táta a zkusil na to zahrát, tak byl úplně jako nepříčetnej, protože šahal vedle, protože on měl skoro jako absolutní sluch, že jo, takže prostě furt nevěděl, co se děje na tom klavíru, protože prostě to bylo jinak. No. A chápal vás, když jste řekl tatínku, promiň, já to jenom preparoval. Jo, ano, ano, no jistě, no. Já řeknu v divadle, promiňte, dneska jsem trochu preparovala při zpěvu, omlouvám se, preparovaný zpěv. Ještě vlastně se chci vrátit jakoby k tomu albu, ale vlastně celkově k té hudbě, nebo vlastně k vám v tomto směru, ale ne do vaší minulosti, spíš do toho, když člověk tolik let se tomu věnuje a jít do hloubky se dá neomezeně, si myslím, a pořád nacházet poklady, a dokonce možná víc a víc je ta země jako vstřícná člověku, když je trpělivý, ale skutečně ještě třeba máte, já nevím, hudebně nebo příběhově bílá místa v tom období, může vás se třeba objevit autor, kterého neznáte a teda není právem zapomenutí hodný, nebo novou píseň, nebo no, prostě překvapí vás tam něco ještě? Řekl bych, že jo. Že jo. Samozřejmě ta produkce tehdy byla obrovská a zvláště prostě na tom přelomu 30. a 40. let, kdy řekl bych, ta éra swingu vrcholila po té umělecké stránce. Ono se hrálo samozřejmě i dál, že jo, ale už to potom jaksi lehce atrofovalo. Já říkám artrofovalo. No to vlastně podobné. Ale ne, už to potom jako lehce upadalo v té kvalitě, ale ta produkce byla obrovská, ale samozřejmě tak, jak to je vždycky v populární hudbě, řekl bych, že jako velké procento byl i balast, že jo. Samozřejmě v téhleté době toho balastu bylo možná méně než jaksi poměrově, než je v té dnešní populární hudbě, ale vedle toho teda tam jsou věci, které jsou úžasné a které stojí za to stále nějak se k ním vracet a oživovat je, protože prostě mají tu jako mimořádnou kvalitu. Tak pořád je to takové dobrodružné hledání a jsou to nečekaná setkání s věcmi, které takřka jsou zapomenuty a přitom jsou krásný. On ta platforma Hit vlastně ukázala ještě jednu moc hezkou věc, totiž vy jste řekl, za 14 dní to bylo, ještě jsme se bavili o tom, o kolik procent, skoro jednou tak to bylo vlastně ten zájem projeven. To vlastně musí být moc příjemný, že neklesá zájem o tento druh interpretace swingu a jazzu, protože ty novodobé máme, ale cítíte to i u té mladé generace. Vím, že byla jednou úplně vlna, že ti mladí lidé se jako hodně nadchli tanečně, proto pořád to platí. Cítíte příliv i v té nejnovější generaci mladé? Já bych řekl, že jo. Já bych řekl, že jo, že pořád vlastně ten swing oslovuje další a další. Myslím si, že docela taková jako věc prospěšná byla ta éra toho elektroswingu, která sice se vyčerpala a byla, řekl bych, jenom časovou záležitostí, ale řadu lidí jaksi inspirovala k tomu, aby si poslechli i ten původní swing, ten historický, jak já říkám, a vlastně u toho zůstali a začali třeba chodit do těch tanečních skupin, prostě se učit swing a vlastně, když my děláme někdy ty tančírny, tak je to úžasný, kolik lidí vlastně už se tomu věnuje. Je to skvělý, je to velká radost. My jsme už v éteru a tak to hned řekneme. My se tady s Ondřejem Havelkou totiž domlouváme, co ještě stihneme v těch pár minutách říct. To není vůbec snadné. Takže ano, jdeme na to. Ondřej, rovnou nakousli jsme to, takže to dojíme. Já jsem se chtěla zeptat, co vás čeká, tak povídejte. Ne, fakt. Opravdu jsem se chtěla. Já se vždycky v šestém stupu ptám. Klidně se zeptejte mých posluchačů. Jo, dobře. No, na co jste to ptala? No, co vás čeká? Jo, jo, jo. A ne, my ne? No, víte co, já
tak samozřejmě kromě toho natáčení té desky, že jo, a té starosti okolo toho všeho, mě doufám, čeká i konečně uskutečnění premiéry jedné věci, kterou máme v šuplíku už takzvaně rok. Já jsem vlastně s orchestrem Melody Makers a s herci divadla ABC už vlastně v březnu nastudoval takovou muzikálovou retrokomedii, která se bude jmenovat Zítra swing bude znít všude. A konečně teď to vypadá nadějně, že koncem června bychom mohli mít takovou finální jaksi etapu doskoušení a oživení té věci a možná 30. června by mohla proběhnout premiéra, tak to se samozřejmě těším, protože už to trvá dlouho. No, co hlavně jsme... byste asi byl rád, aby byl někdo v hledišti, protože no, bez toho to divadlo vážně nejde. Tak samozřejmě to taky, no. No pak taky jsme vlastně, nebo jsem udělal, téměř dokončil režii v Ostravě jedné opery Jaroslava Křičky, která se jmenuje Bílý pán, taková neznámá věc, na to se docela těším a to by mělo zase prostě být vypuštěno před publikum až v říjnu někdy, protože zase teď se neví, co bude, že jo. Takže to jsou takové věci, které jsou bezprostředně jako přede mnou, no. A ještě teda musím říct, že mě čeká taková jako bizarní záležitost. To jste právě tady říkal, bizarní, já jsem zvědavá. Ne, já totiž jsem dostal jako nádhernou nabídku, abych režíroval operu v Essenu s dirigentem Tomášem Netopilem a oni, ti Němci mají zkrátka ty rules, nebo ty pravidla, jaksi pandemická, velice přísná. Takže já skutečně jsem byl už vlastně na začátku, když jsme si to začali domlouvat, upozorněn tím intendantem, že se může stát, že budu muset aranžovat tuto komedii operní jaksi s dvoumetrovými odstupy, jo? Což mě připadá jako šílenost, protože to je La Finta Giardiniera Mozartova a to je vlastně taková komická opera, která je založena na těch vztahových jaksi a milostných zápletkách, takže tam furt jako jde vlastně o tohle a představa, že budou 2 metry od sebe prostě si vyznávat lásku, tak nevím, jak to pojednám, ale sám jsem na to zvědav, ale myslím si, že to nějak musím prostě zapojit do toho příběhu a dělat si z toho srandu, protože myslím si, že lidi už jsou tak strašně jako unavení a stresováni tím tou situací a tím, jak ta média furt valí do nich ty katastrofické prostě zprávy, tak já si myslím, že všichni budou šťastní, když se budou trošku tomu moc zasmát. A já jsem šťastná, že jste byl naším hostem. Abychom mohli slyšet celé Oči čokoládové vaše, tak já se musím s vámi rozloučit. To není nutné. No, já moc děkuju, že jste u nás byl hostem a ať vám to všechno dobře dopadne. Já děkuju za pozvání, děkuju. Krásný den. Naschledanou. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.